Blood Money je hra na Amigu. Je to hra na přání od Petiu. A já tu hru znám, ale jenom vím, že je to střílečka s vrtulníkem. Ale znám, nebo pamatuju si ten název proto, protože když jsem to kdysi někdy spouštěl poprvé, tak jsem si myslel, že to bude něco úplně jiného. A tím, že to byla letadlovka s vrtulníkem, tak díky tomu jsem si to zapamatoval, že mi to vůbec k tomu názvu nešlo. Takže já to spustím. Budu asi ladit v obraz chvíli. Protože ho mám zřejmě zvětšený. No, samozřejmě mám. Takže ho asi zmenším a pak ho budu zase zvětšovat. Takže dám tam... No nebo radši to teďka ještě nechám. Tohle odmáčknu. Je to trošku ořízlý. Mě tady to šašení s tím obrazem nevím. Ono to mluví. Now, Psygnosis presents a DMA design game. The biggest unanswered question is where is the blood? Co to je? To není ono? Mě to tady chce mást. Nějaký intro jenom. Pokročilý video tohleto. A já bych si to potřeboval dát ještě trošku slabějiš. A já se k tomu teďka nedostanu. Když to stáhnu tady, tak to mi asi nepomůže. Ne, to pomůže ve videu, ale mně ne. To bych musel někam došáhnout, já tam nedošáhnu. Moment. Tady vyzkouším nějaký věci. No, to je zajímavé. Ručně to stlumit jde, ale na klávesnici to stlumit nejde. Nebudu se tomu divit. A vracím se do hry. Tak. Interdisk 2. A zmáčknout. Co to? To vypadá, že to spadlo? Ne. Já ani nevím, co tam mám navolenou za Amigu. Vlastně tam nemám nic, to by mělo fungovat. Dějou se tady zrady. A nebo jsem moc dlouho čekal, místo abych tam dal hned tu druhou disketu. Pak si to řeklo, asi už nechce hrát, tak smůla. Takže znova. Přeskočím to. Ono to není video, ale řekněme video úvodní. There was menace. Now, Psygnosis presents a DMA. Se někdo vyřádil na té první disketě. No to fakt, no jde to přeskočit. Už jsem si říkal. Tak a rychle tam dát disketu 2. Zmáčknu. Jako celý. Dobře. Takže F1 a jeden hráč, pro dva hráče, muzika, počkej, F3, muzika. Moment, já ladím. Jo, aha, zvuky, to se takhle pomalu změnilo. Já jsem to zmáčknul několikrát, teď se to bude měnit 10x, ne? Já bych tu muziku spíš vypnul, protože já chci zvuky a nevím, jestli když tady bude zapnutá muzika, tak tam asi zvuky nebudou. Takže zvuky. F4 je patient, co to je. Nebude to nějaká obtížnost. To je jako trpělivý, tohle je netrpělivý. A já tam nechám radši tohle.
No, tak jdu na to a to ještě budu potřebovat pauznout, abych si zvětšil ten obraz, protože tohle je hrozně malinký. Takže F1. Mám 200. Za 200 si můžu něco koupit. Tohle je hezká grafika. A 500. Nějakou ponorku. Jo, já nemusím být vrtulník, no. Tak asi mu ponorku, když mám 200. Dělá to něco? Už se nemůžu hejbat, ale nic to nedělá. Asi to myslí. Tak já jsem ponorka, teďka si nastavím ten obraz, abych ve hře to měl pěkný. Takhle nějak. Ještě na druhou stranu. Tak. Trošku doprostřed. Takhle by to mohlo být. Jině tu mám malý dostřel. Já musím mačkat, nestačí držet. Počkat, já bych to chtěl ještě. Pauza tady není. Ježíš, já jsem se otočil na druhou stranu. Já bych potřeboval tady ještě porozhlídnout, co tady všechno je. Ne, to už se neporozhlídnu. Musím bojovat. Dole skóre, prachy, pak 3 životy. No a teď jsem koukal, co dole je a asi jsem naboural do zdi. Hele, tam je nějaký obchod. Asi moc nekoupím, že jo? Kolik mám? 30 korun? 50. Jo, nějaký rakety, 250 život. Na co chci šetřit? Rakety nahoru, dolů, to by se asi hodilo. Tam nějaký výbuch, rakety dozadu. Všechno by se mi hodilo. No. Tak exit. A je, asi to pohybuje i nahoru, tohle mě tady se cvakne. No, to bylo těsný. Co je zase tohle? Tyhle ty nepřátelé od někud znám z nějaký hry. Nebylo to v R-Typu, že vždycky tak jako vykouknou a pak teprve jedou. To bylo asi ve víc hrách. A víc, já jsem zdrhal. No, ty jsou tady moc nahusto, sakra. Musím sbírat prachy. Čekat, ale když ono mě to jednou trefilo, tak já mám někde nějakou životnost, ne? Jo, tamhle. Už vidím ten ukazatel. No, teď si nějaký shop, rychle si jdu něco koupit. Kolik mám? 100. Dám si rakety dolů, když teď pojedu dolů. Jo, to není úplně jako kolmo dolů, ale jako šikmo. Skoro bych řekl, že je lepší. Takových peněz, kdybych to stíhal všechno sbírat. Ne. No sakra, já chci žrát. No jasně, takže už to nemám, jo. To jsem to dlouho neměl teda, ty zbraně. Ježíš, co to je za držku? To je klepeto. To není držka. Když mě teď zabíjejí tyhle ty. Jo jasně, a když ho přežiju, tak si zaleze. No, ten pode mnou na mě kouká. Bude každou chvíli střílet určitě. Doprčic. No to jsem se moc daleko nedostal teda. Ale už vím jak na to. A proč jsem měl tu ponorku? K čemu to bylo jako lepší? Teďka si ji nevemu. Uvidíme, co bude dělat vrtulník. Jestli bude pomalejší, nebo co a jak. No, tady to měnění v tom menu by mohlo být trošku rychlejší teda. Dvě stovky. Jenže já si musím koupit i ten vrtulník. Jo, počkat, to bude asi planeta. To nebude, že jenom... Jo, jasně. Takže tohle byla asi nějaká vodní planeta. A já si mám vrtulníka, ten je levnější. Ale budu jinde asi. V nějakým prvním levelu. Jsou asi 4 levely. To je divný, že se ten level nenahrává, ale myslí to. Jsou všechny ty levely nahraný nebo co? A jenom se musí vymyslet. No jo, jiný level. Tak tady to bude jednodušší. Jsem sice tak jako trošku větší, to není úplně dobrý. Ježišmar, mě to vysálo všechnu životnost. Jsem to chtěl takhle vyžrat. No a mám nula. To mě někdo na mě dejchne po mně.
Tady to je blbý, že já se můžu zabít takhle o ten 25 pěkně. O ten kraj. No, tohle je štědrý. Tohle už se mi nelíbí, když to nejde zničit. Půjdu radši nahoru, tamhle ty by mě tam upruzovali. To mě snad nezabije. To pojede asi nahoru. Zase nějaký takovýhle list tady. Ale jdu nakupovat. Kolik mám? 270. Teď si nakoupím dvě věci. Ale mohl bych si za 200 koupit tamhle tu bublinu. To bude nějaký štít asi. Nebo tady ty rakety velký dole. Já to asi zkusím. Když to ještě neumím, tak teďka si teď budu kupovat blbosti. Normálně bych si koupil ty rakety nahoru a dolů. Ale teď si koupím tohle. Co je? Já lítám rychle. To je jako ono, jo. Já jsem si koupil nějaký motor. Jako dobrý, ale... Já jsem myslel, že tady budu kuchat. Já teď jednou umřu a budu mít po vtákách. Už se málem stalo. No to je až nebezpečný, tato rychlost. Jsem viděl, že to na mě letí. Hele, to bylo logo toho Psygnosis. Já, co to je? Pro boha. A teď se na mě vykašle. Nakupovat asi nejdu. Ani se nestihnu kouknout, kolik mám peněz. Ale tuším, že málo. Kolik? 40, no tak to jsem tušil ještě, že mám víc teda. Co je tohle? Aha, já to musím ručně natočit. Ne, jsem to přetočil. Prčic. Jsem tady v pasti, tam na mě míří dělo. Ne, ne, to už není dobrý, tohle. Aspoň se žeru. Co je? Mně se obrátilo. Mám obrácený chození. Hrám dolů a letím nahoru, co to je? Je, už je to... Co to... Co to mělo být? Jsi něco sežral, nebo co? No tak to nebylo dobrý. To jsem jenom zkoušel, jo, takže už víme, že tam ta raketa není raketa, ale je to motor. Teď už budu vědět, když si mám pořádnou palebnou sílu. Možná, kdybych si vzal střely dopředu a dozadu místo nahoru a dolů, takže by to bylo lepší, když tady lítají i zezadu. Vezmeme si zase tohle. Už je to nahraný, hezky, někdo myslel. Když už je to nahraný a vyberu si to znova, tak nemusím čekat znova. Sakra, teď minuty dole doprčí, co nestihnu. Takový hezký bonus, no a ještě se tady přizabiju, no, za 10 korun. Fuj, to bylo těsný. Nechci tady být úplně u kraje. ...25, tak se mi to líbí. Nahoru jsem chtěl, že jo? Dole 25 korun. Lítá to až nahoru? Jau, se začal se posouvat v obraz a zabilo mě to. Ach jo, kolik mám? 270, jdu nakupovat. Takže, jaký jsem to měl plán? Jak to, že dozadu stojí 150, co to znamená? Ale budu na to mít, takže dáme si dozadu střely, pak si dáme nahoru nebo dolů, to je asi jedno. Dolů. Dolů. No. A tohle to teda, proč tady není nějaký motor? To by to bylo lepší. A tohle, to vypadá jako nějaký větší motor. Už tomu nevěřím. Ale stejně na to nemám. Tak. No, my jsme hodili ty střely nahoru. Hlava. Musím okamžitě zabít, protože je naváděcí. Kolik peněz. Všechno na nic. Hezky to zeblo. Takže tady ty velký dávají taky jenom 10.
Větší nepřítel, ten by měl dávat víc. Čekaj, já bych asi neměl tady moc žrát ty prachy. Hlavně bych měl se snažit přežít. Že jakmile umřu, tak už mám po vtákách. Protože tam neletím nahoru. To lisovalo. A nemám žádný zbraně, takže jako lepší nemít peníze a mít zbraně. 90, 100, něco si koupím. Tak, mám stovku. Takže ty nahoru bych si mohl dát. No vlastně nic jiného nemůžu, no. Dáme nahoru. 0 korun. Ty oni ani nezmizeli, ty parchanti, všechno tady je tak, jak bylo. Teď mě to mohlo hned zabít. A ježiš, tohle nemám rád, když to tady musím natáčet, oni si krsto klidně budou střílet. Prčic, chcípněte všichni, chcípněte. Ne, já si to ani neseberu, nechci to sbírat, nechci, mám všechno, co chci, to sice ne, ale mám toho dost. A teď se mi otočilo ovládání, jak je to možný? Jo, to bude tenhle vysílač dělat asi. No jo, on mi dělal otočení ovládání. Zase tohle ta palice, a to mě tady slisuje. No, jsem se slisoval sám o zeď. Co to je? No a už jsem zase holej. Ježíš, to buchurání do zdí, to není dobrý. Teď si musím pamatovat, že musím nějak uhnout, co je zase tohleto. Takhle se ty peníze nemají sbírat, to musím být někde, au. Takhle už vůbec ne, no. Prčic, kolik mám? 90. A to je blbý, když chcípnu a vůbec nic nemám. To, na co jsem celý život šetřil. Co to je? Jaký nepředvídatelný nepřátelé tohleto? Už jsem myslel, že je po mně, ale... Vlastně oni si tady budou lítat furt, já jsem doufal, že zmizej. Já to budu se všechno zabít. Nechte mě vejít, proboha, já tady mám flusátko základní. Teď to pojede nahoru, mě to tady zabije, tohle bude slepá chodba, že jo? Co je tohle? Hezky jsem se nažral, 270, potřebuji obchod. Prčic dělo, který nezabiju. A nedostřelím, dostřelím, dobrý. To půjde dolů. Proč oni střílejí přes zeď? Já taky, já. Tohle ne, to mě zabije, když mi to nic nedělá. Dobrý, žiju. Dělo tam radši nechám, to bude moje smrt. Tamhle e-shop. Sakra, v blbým místě. Ne, nechám tě tam, děličko. Tohle mě tady zabije. A jdu pryč. Tady nebudu. Tady se schovám. Oni střílejí stejně skrze, tak se tady moc neschovám. Střílejte si radši někam, kde nejsem. Sakra, jak tohle mám přežívat? Tady jsem 25. A jdu pryč. Tak. Vlastně naváděcí tady ty vosnatý koule. Proč jsou ty děla tak mrňavý, že je nemůžu pořádně trefit? Au, zase mě to vholilo. Kam to pojede? Kam to pojede? Doprava, že jo? Au, 300 korun, zrovna jsem byl bohatý, sakra. Musím dostat nakonec aspoň jednoho levelu, ne? Ale tam mě zabili ty vosnatý, nebo ty cirkulárky, takový divný. Takže jestli vím, kde to je, tam jak půjdu dolů, tak musím rychle uhnout do strany, aby mě to nesejmulo a pak mám všechny zbraně a bylo by to mnohem jednodušší. Tak, se předveďte. Tohle jsem dělal zase blbě. Jestli já nevím, jakým způsobem bych to měl všechno vyžrat. Jestli zabít nejdřív ty dole, protože já už tam potom nestihnu dolítnout, když zabiju ty nahoře. No, tady asi všechny taky nezabiju. Jo, musím horem.
Zabiju cirkulárku, co jede nahoru. A tady jezdí ještě druhá, tahle ta teď. A teď už nejezdí. Tak jak to? Když teď dělají, co chtějí? Normálně jela cirkulárka. Počkat. Jela nahoru, pak jela dolů. A já jsem zabil úplně jinou. A pak už žádná jiná nahoru nejela. Teď já jsem říkal, dozadu, dopředu mám, dozadu, dolů třeba. 10 korun mohl bych mít Čech. Neměl, ona stojí 150. Ne. Takže třeba tak zase. Takhle na začátku hnedka zebnout. Možná by bylo ale lepší si koupit ty střely nahoru dolů nejdřív. Jako dozadu úplně zas tak asi to nepotřebuju, protože se prostě otočím. No, tak to příště to tak udělám. Koupím si nahoru dolů a ne dozadu. No, kdyby to tam aspoň levitovalo ty peníze, abych si to mohl sebrat, jenže já to musím rychle čapnout. Ale tohle je zase dobrý, že můžu před tou hlavou utíkat. A zabiju ji ze zadu. Se nevím, kolik mám peněz. No se nestih vůbec podívat za celou dobu, když jsem tam les. 100. Dobrý. Tak si koupím tohleto. Pryč. Všechno tady pokosit. Ne. Oprčic. No, tak ty, já nemám rád tyhle otáčecí věci. Kor, když tam ještě do mě někdo střílí mezi tím. No, takže zase mám fusátko. No, to nepotřebuji peníze. Tak nebo, že bych to udělal jinak, že bych si ušetřil na nějaký ten štít, nebo co to tam je. A potom teprve na zbraně. Ale ježiš, tady mám zase otočený ovládání. Znič to! Jak to? No, tak to bylo rychlý. Se nedá ovládat. Když mám otočený ovládání, tak se to nedá ovládat. A tady byla chyba už na začátku. Já to vymyslím, až půjdu do toho shopu poprvý. Teďka je zbytečný nad tím mudrovat. Pak zkusím tu druhou obtížnost. Nebo co to je. To se mi ale líbí, jak se to takhle nemusí nahrávat. Počkej, tady jsem chtěl taky nějak vymyslet jinak. Počkej, kdybych zabíjel nejdřív ty dole. Ne, to nejde, to je asi pro dva hráče, že ten jeden si zabije tu jednu vlnu a ten druhý druhou. No. Ale sám to asi nezabiju. Ha, teď jsem se nažral. Tak a nezabít se. Trošku mě to osmahlo, ale žiju. Tak, kolik mám? 285. Že bych si koupil tu bublinu, nebo tamhle ten velký výbuch. Chytrý by bylo asi koupit si bublinu. Takže já si koupím výbuch. To chci vědět, co je. Ještě mi zbyde, 135. Asi si nekoupím nic, protože teďka rychle umřu. Zbytečně bych to vyplýtval, to si koupím až potom. Je, takovou divnou bombu házím. Takovým obloukem. Zabije ho to takhle, zabije. Ježiši, teď to zabije mě tohle, ale. Ale, mě to sejmulo. Ne, a malinká kulička sejmula mě, no. No tak to jsem si to moc dlouho neužil, ale aspoň zase vím, co to je. Ty koule, já jsem vždycky čekám, že oni se tam objeví a prostě, když je tam nechám, tak odletěj. Ale ne, oni tam budou otravovat furt. No tak tu bombu si kupovat nebudu. A já chci teď nahoru. Proč to tady jezdí vždycky dolů? Já chci nahoru.
mám dost peněz, určitě jo. Teď já jsem bohatý, že jo? Stovku, což je 110. Potřebuji 200. Potřebuji ještě ty dvě věci vyzkoušet. Bublinu a tamhle tu raketu velkou dole. Pak můžu teprve začít normálně hrát. Ne. Víte, to jsem všechno. Jsem se tady nějak přizabil? Jsi to dotknul nebo co? No už to ani třeba řešit, tak jdu sem, tady za tu blbou část. Tady budou ty křížové palby, budu vypředu, tak mě to nesejme. Ale já to sejmu. Prčic, to střílení dozadu bylo docela dobrý, tak teď zjišťuju. Au, ale ne, otočený ovládání. Ona to nejde nejdřív zabít. Já si musím počkat, až potom do toho můžu střílet. To lítalo skrz to. Jsem byl tak rád, že jsem se do toho nasměroval. A ono nic. No dobře. Takže ještě dvakrát to musím zkusit zbytečně, abych vyzkoušel ty další zbraně. A pak teprve na ostro dokončím první level. Počkat, mohl bych zkusit tu F4. To bude určitě těžší obtížnost. Že mi to půjde líp. Tam bude víc peněz a tak. Nic se nenahrává, takže jenom na mě budou zlejší asi. A tím to teda nevypadá. Zatím nevím teda. To přijde stejný. Dole ale bude ještě. Takhle bych to vzal. Tady bych ho zabil. Pojď. Jo, trošku mě to vysálo, ale mám víc peněz. Ne. Prčit, jsem zapomněl střílet cestou. Zásadní chyba. V letadlovkách se musí střílet, i když se nic neděje. 325 novovědí. Jak to najednou jde, to bych si mohl koupit tohleto. Tohle. A za tohle už si nic nekoupím. Tak co pak to bude? To nic nedělá. Jak to? Takových peněz já nic nemám. Bude to účinnější. Počkat. Dvě rány tady do toho. Se mi zdá, že umírá nějak moc rychle. Uvidíme tady u těch hlav. No, tak to mi nepřijde. No tak já nevím. Nehází se to třeba. Mezerníkem je pauza. Tak nevím. Takových prachů a ani nevím, co mám. No už to ani nemám. 35 korun, no, tak nevím teda, co to mělo znamenat. No a tady to nevím, jak mám přežít. Je nejhorší, že tohle to na začátku, když jsem to hrál poprvé, jak jsem to krásně přežil a od té doby už to neumím přežít. Je vždycky nejhorší. No, zase tyhle ty lasery. No, tak silnější rakety to nebyly. Tak nevím, co to mělo znamenat. A už to nezjistím, protože už si to nikdy nekoupím. A teď se mi otočí ovládání. Už se otočilo. Ne, tu mám otočený ovládání a ještě hraju otočeně a přímo do zdi, no. No, jsem přesně čekal, že se stane. Ajajaj, a tady to si musím zapamatovat. V prostředku, hned na kraj. Jo, ono to jezdí až dolů. Dobrý. Nevadí. Je to potřeba zabít tady nahoře, abych to pak všechno mohl pozbírat. Jaj! Vystřel tak nebezpečně dvě kulky za sebou, že jsem se ani nestihl vyhnout. No, takže teď si koupím bublinu. To mi pomůže. No a co bylo teda tady to? To F4.
Nevím, co je F4. A radši si to přepnu zpátky teda. A nevím, co byla ta velká raketa, která nic nedělala. Zkoušel jsem i držet, že by to bylo třeba jako, že nabiju něco a vystřelím velkou raketu a nic. Takže teďka si jdu. Já jsem se okradl o 10 korun. Jdu si pro bublinu. Sakra. Mě to nezabilo? Jsem měl vrtuli ve zdi. Ne, prachy v čudu. Tak pojď aspoň ty. Musel jsem se nechat přizabít. Prčic, to není dobrý. 315. No. Takže... Co to sakra může být? Vypadá jako tahle ta raketa. Akorát je s větším plamenem. No, to je jedno, vemu si bublinu. A ještě si vemu rakety dolů. Tyhle ty musím rychle vykuchat, jsou hrozně nebezpečný. Nepřítel, který nic nedělá, je vždycky nejvíc nebezpečný. Počkat, tam něco vyletí a zabije mě to a radši nebudu u kraje v obrazu. Počkat, mě ty střely lítají přes celý obraz. Teďka. Jsem si nevšiml předtím. A vystřelím salvu a pak už mi to nestřílí, protože ještě letěj. Ježi, hlava. Jak to, že takový nebezpečný nepřítel nedává žádný bonus? Zase nevím, kolik mám peněz. 45, no tak to vůbec nemá cenu se tam zastavovat. No prčit, zase tato pasáž, tady zase zhebnu. Ten parchant, on vykoukne jenom dělíčkem a hnedka střílí. Ach jo, to snad není pravda. No tak teď už jsem zase v háji, jsem o všechno přišel. Počkat. Počkat. Já jsem si koupil bublinu. To bylo to střílení. Je, já nestihnu ani myslet, už mám zase otočený ovládání. Teď už ne. Dobře, tak jsem přišel o 25 korun, aspoň ale žiju. Tak to, já myslel, že to je štít, ono to bylo střílení do dálky. Tak musím rychle pryč. A, jenom jeden, jo. No to všichni chcípli v jedno. Že jich tam bylo pět v jednom. No hlavně, že mě nezabili. Stejně jsem to nesebral. Tady budou ty modrý bubliny, zelený. Já už ani barvy neumím. Všechno tady vyžeru, zabiju. A ještě si jdu něco koupit. Kolik mám? 175. Takovýho žraní a nic. A to jako... Ta bublina tohle jako symbolizuje, že střílím do dálky, jo. Má takový divný. 175. Dozadu střílet. Já chci všechny ty rakety nahoru, dolů, dozadu. Asi vám asi ty dolů. Samozřejmě musím něco minout, když tady nikdo na mě neútočí. Tohle, ty parchanti, pojďte sem vy bubliny. Pěkně jsem je sejmul. Tady by bylo dobrý, když se hraje pro dva, že jeden to sejme a druhý to vyžere. Takhle mi to všechno propadne. Já půjdu zase spodem. Minule jsem šel spodem, přežil jsem to, tak radši půjdu znova. A tam jsem mohl mít 25 korun.
A pade. Ježíš, tam jsem mohl mít prachu, příště jdu tam tudy. Ježíš, koukám, kolik mám peněz a málem mě zabili. Ale ne, teď půjdu dolů, ne. Půjdu nahoru, nahoru, že jo. Ne, sakra. Ne, dobrý, žiju. Toho už netrefím. Tohle je ten obchod, do kterého nezalítávám. Prči, co se tyhle blbý dělá? Jsem to měl sejmou, když mám teďka ty dvojitý. Po mně půjdou skrzeď. Zabiju a dejte mi pokoj tady s těma otáčecíma věcma. Sakra. Jsem nějak daleko, ještě mám dva životy. No, tohle ne. Teď mě to zabije. Žiju. Já si tušil, že tady něco takového vyjede, a vůbec jsem nevěděl, že by měl. Ale říkal jsem si, tak co by mě tady mohlo zabít? Mňám. 400. A je, další. Ježiš, mám nula. Já to věděl, že bude střílet. A viděl jsem, že nestřílí z děla, ale někde z těla. Nevymakaný. Šop, jdu tam. Teď můžu nakupovat 450, mohl bych si koupit život. Ale já si koupím rakety. Takže pak jednou umřu a zase nebudu mít nic. Nevadí. Neměl bych si koupit tady to střílení na všechny strany. Nebo jako do dálky. Já nevím. Já si rozhodně koupím asi tohle nahoru. To bych si mohl koupit vůbec. Dozadu. Do dálky. Teď budu vymakaný a hnedka umřu, protože nemám žádnou životnost. Takže tady čuchnu do zdi a je po mně. Si to ani neužiju. No jo, tady umřu. Já žiju. Nechte mě, prosím vás. To pojede doprava, že jo? No jasně. Ten parchant. Že mu to šlo sestřelit. Jo, to není zeď tady, já jsem se bál tý zdi a ona to není zeď. Nechte mě. Ještě, že střílím ze zadku. Proboha, nechte mě chvíli žít, dokud mám tyhle zbraně. Co to tady vylítává furt za parchanty? Já si to chci chvíli užít. No ty tady nic neuvidím ani, tady na tom pozadí. No tož, abych ještě něco sbíral, to už vůbec. No, konečně chvíle klidu, doufám. Ježíš, zase tohle, oni mi nechtějí dát pokoj. No tak to normální. No chvíli jsem ty zbraně měl, no aspoň. No tak se, z 50 nebo z kolika jsem sebral 10. Tady taky. Ježíš Maria, oni vědějí, co nechci, jak mě to tam dávají. No, nezabiju. Prostě nepřátelé, který tady musím trpět. Už ani ty prachy nechci sbírat. Já chci jenom žít. Chci toho tolik. Jau. Tu tam. Úplně zbytečně mám 95, jenže jsem to neviděl. No. A teď mě to zabije ještě. Musím rychle doleva. Nezabilo. Ještě není všem dnům konec. Ten neměl by už být náhodou třeba jako konec levelu? Au. Ne, nechte mě. Je dělíčko dole, já myslel, že střílejí ty velký nepřátelé. Tohle je blbý prostředí, tady není nic vidět.
No, ale sejmou samo aspoň. Dobrý, takže přes zeď ho to mám tady odvírat. Co to je asi tohleto? Nová věc. Pryč, rychle pryč. Chvíli klidu. Ježíš, ono se jede jinam. Když to tam vyčistím, tak se jede jinam. Bubliny. No tak tady je po mně. Tady je po mně. A konec. Ježíši Maria, jsi šel do blbý uličky. Já se nedostanu na konec levelu. A já nevím, jestli tohle už překonám teda. No. Jak bych to udělal? Hele, se zapisuju. No jo, ale já se ne, když se nedostanu do dalšího levelu, tak já se nepodívám do dalšího světa, jenom do té ponorky, když to stojí prachy. Tady mám 200. To mi vystačí na první nebo druhý level. Ale na třetí nebo čtvrtý mám smůlu. To asi nikdy neuvidím, a je to docela dlouhý level. A co tam můžu vylepšit? Koupit si víc životů. Protože já stejně umřu. Nebo neumřu. Jsou dvě taktiky. Buď budu lepší a neumřu. A dostanu se dál. A nebo si koupím víc životů a vůbec zbraně si kupovat nebudu, protože stejně. A to je naprát. Zase, když mám lepší zbraně, tak se to líp kosí všechno. Ale když umřu, tak je stejně zase nemám. Nevím. Zkusím ještě normálně hrát a pak zkusím si dát, si koupit jenom životy. A ne zbraně. Životy mi aspoň zůstanou. Tohle to dotýkání z těch stěn je blbý. Tam to pak vemu horem. Jsem měl jít dolů, měl být 25, ale dobrý. Tady bych potom zase umíral. Čekat, musím opatrně, jak to půjde nahoru. Bez varování. Vždyť byl mrtvej, on ještě vystřelil po smrti a zabil mě. To je nespravedlnost tohleto. Souhlasím. Koupím si život, no tak. To je úplně plejtvání. Kdybych neumřel, tak bych uměl teď navíc a teďka to mám jako úplně normálně, no, to už je zkažená hra. Kdyby mě hra nezabila teda, jsem všechno udělal dobře, za to mohla hra, ne já. Jako zabíjet mě, když už je mrtvej nepřítel, to teda jako přehnali. Ježíš, bubliny. To nevím, jak mám normálně zabíjet, když nemám pokročilý střely. Co kdybych prostě se nehnal za těma prachama? Protože já když se za tím ženu, tak to mě zabíjí nejvíc. Kdybych si tady prostě jenom se snažil vyhejbat a zabíjet. Tak to bude všechno mnohem lepší. To tam nechám. Ne, nebude to lepší. Nebude. To jenom tak vypadalo. 50 korun, nemá smysl někam chodit. No, prostě nezabiju. No, teďka mám úplně všechno zkažený, takže tady to přežiju tentokrát. Jo. Až budu mít největší zbraně, tak tady zase vždycky umřu. Vlastně asi to otočím do kabiny, aby mě to zabilo. Všechno mě zabije. No už, co to mělo být? Tady otáčou ovládání ještě než vůbec mělo. Jau, ježišmarja. Jsem chtěl jít dopředu a ovládání už bylo zase v pořádku. Jeden život, no, tak to je tragédie. No, jsem chtěl jít takhle na stranu. Jsem tak dopředu věděl, co tady mám udělat, až mě to úplně zabilo. Aspoň jsem sebral všechny prachy, no. Na nultej život třeba teďka to dojedu.
Já jsem vždycky zabíjel ty bubliny, dneska to dělám jinak. Kašlu na bubliny, kašlu na všechno. Půjdu horem. Tady si naberu hromadu peněz. Jo, aha, to ještě není ono. Tak tady, ale horem půjdu, to jo, to jsem měl pravdu. Tak dejte mi sem nějaký nepřátelé. Nemám co dělat. Nestřílej, ty dělo blbý. Poslechlo. To už je tady, že mám jít horem? Asi jo. Takže jdu horem. To je ono, jo. Tak leste. Tak. Nažráno. To dělo dole se mi nelíbí. Vůbec. Ale já bych mohl ještě zabít tyhle ty a tady se nažrát. Hoho! Ne. No, jsem si říkal, že jsem tam moc vystrčený s tím vocasem. Blbej e-shop. Tam nejdu, tenhle supermarket postavili úplně blbě. Tam nebudou mít kšefty. Kolik mám peněz? Asi hodně. 365, no, čekal jsem víc. No, ty kuličky lítají přes celý obráz. Aniž by si koupil nějaký upgrade. Uf. Tady vždycky musím brousit tu vrtuli. Ježíš, to je tohle. No tak to nešlo. Skoro 400 jsem měl. Jsem měl nejvíc peněz zatím asi. No takže teďka blbě nechcípnou na začátku. A teď jsem říkal, že budu kupovat. Už jsem teď koupil životy, ale to bylo úplně na nic. No to je asi blbá strategie kupovat životy. Dáme F4 ještě. Třeba to bude ještě nějaký jiný. Teďka, když už to umím perfektně. Si normálně koupím všechno a nesmím umřít tady na začátku jak lama. Já si to dělám blbě, ne takhle úplně blízko, ale vyšlo to. No už to. Nahoře jsem měl být, okrát jsem se o 25 korun. Teď zase přemýšlím tady nad nějakýma taktikama a takhle to dopadá. Já jdu nahoru. Okradu se ještě o další. Au. A přizabiju se, protože tady nechci umřít. Tak. Střílet cestou. Už jsem šel úplně pozdě a přesto jsem to přežil. Ta nepřátelská střela má hrozně velký hitbox. Že i když jsem kousek vedle ní, tak stejně už mě to zabíjí. Já jsem si to všimnul, si nemyslej, že ne. 265. Zase normálka. Dozadu nebudu střílet, jenom pořádně dopředu. Mám pořádnou palebnou sílu, ať to můžu zametat tady ty dělíčka nahoře a dole. Jinak to je strašný, nechci brousit vrtuly. Tady vykuchám, všechno spadne za obráz, ale hlavně, že žiju. Zase, když nemám ten velký dosah s těma střelama, tak můžu střílet furt, ale když mám dosah přes celý obráz, tak vystřelím dávku a pak musím bezbraně čumět. Čekat, až doletí. Taky není úplně nejlepší, i když jako zabije to všechno na obraze. No. Daleko, co je. Jsem byl moc blízko. To. Tady, proč já nemůžu tady, tady jen tak? Čekám, že když budu blízko, takže mě to pošle s tím obrazem nahoru. A ono ne? Nevím, kolik mám peněz. Tak se kupovat nic nebudu. Já nic nepotřebuju, stejně bych tady hned zebnul, tady je moje hebací místo. Trefil jsem se tam, dobrý. Heh, teďka jsem jim dal. Nečekali. Že mám takový dobrý střely.
který je zameté, slavný děla. A nemusím brousit vrtuly. Tebe taky sejmu a nikdo mi tady nebude otáčet ovládání, tak. Sakra, mohl jsem mít pade. Ale lepší žít než a mít zbraně, než mít pade. Já mám nula životnosti. Není dobrý, počkej, já tady budu muset uhejbat. To je přesně ono, ten hitbox, blbej. No. Úplně zbytečná smrt a už mám zase holej zadek. Třeba ještě pár korun. Bubliny tady budou. A já musím dopředu, jinak tady zase tohle mě bude otravovat. Jo, to chci. Tak, nakoupím si znova tohleto. Tohle je asi nejlepší. Nahoru, dolů. Dobrý, to bylo taky dobrý. To jsem ještě neuměl. Spáchat sebevraždu, když vyjíždím ze supermarketu, to... To je novinka. To jsem si koupil minus život. No, to bylo dobrý. Prčic. Tak hezky mi to šlo, ale už jsem na to přišel. Takhle se to má dělat. Jenom teda líp vyjíždět ze supermarketu. No, tady mě to zabije. Já se nemůžu zamíst ani dělo, blbý. Teď už to nemá cenu. No. Tak mě to sejmulo všechno. Ale vidím v tom potenciál. Ale furt nevím, co znamená tady ta F4, takže to hodím zase zpátky. Nevím, jestli je to jako trpělivý, nebo jako pacient. Že jsem pacient. No. Budu dělat, že jsem pacient a musí to být pro mě lehký. Já bych chtěl taky ten sakra, aspoň ten jeden level dojet. Abych viděl, jestli tam je třeba boss na konci nebo něco. Tak jako mám trošku pocit, že se mi to nepodaří. Takhle by to nešlo. Ježiš, já nevím teďka, jak se tady dává escape, jestli shift escape, nebo abych nevypnul emulátor. No tak to musím zkusit. Zkusíme shift escape. Jo. Znova. Takhle to nemůžu začít. Na posledním místě, takový práce a jsem na posledním místě. Tak teď. Ne, počkám, až vyjedou. Teď mi to jde. Dole bych si mohl vzít. Ne, půjdu horem. Teď bych to mohl ještě obletět. No a bylo by tady dělíčko, to by mě vraždilo. Nic takového nebude. Tak, teď tady mám klid. Jsem zjistil, jak to funguje. Kolik jich se střelím, tolik jich je dole. Prčic. No, stejně to sejmulo. Jdu tam. Nevím, proč se tady přistává tak nízko, pak mám problém vyjet. Takže nahoru, dolů. Nahoru. Vystartuju, tak. No, tady nemají šanci. Tohle dělo mě tady ještě otravuje trošku. Ale nechám ho žít. Tak co, bude nějaká hlava nebo co? No, občas bych si nějaký ty peníze vzít mohl, když už tady lítají. Nemusím se zase všemu vyhejbat.
patrně. Kolik mám? 130. To bych si mohl jít něco koupit, jestli tady ještě něco seberu. Ale ne, tady je to moc blbý. Taky blbý supermarket, tam nepůjdu chodit. Ježíš, já si to otočím do držky. Pane bože. To můžu dělat jenom já. Lasery. Já tě nemám jak sejmout. Tady budu dělat všude. Ne. Nic. Dobrý. Jau. Uf. Žiju. Vlítnout a zahnout. Ňam. A nevím, kolik mi to přidalo. Doufám, že 50. A ne 10. Tady budou zelený bubliny, ty nemám rád. Půjdu rovnou sem. Tak. A nechám ty bubliny bublinama úplně. Proč lezete ke mně? Já jsem vás chtěl nechat žít. Krásně jsem se tomu vyhnul, té bublině. Ale tady nevím, jestli tady mám parkovat. Tady se trošku bojím už. Když jsem si tady koupil minus život. Tak znova. Náboje. 120, to už je mi na nic. Opatrně vycouvám ze supermarketu. Žiju. A mám lepší střely. Tak kde to zkazím teď? Hele, bubliňáci. Zlatopád. Všechno tady pokropím, což bych normálně nemohl v životě udělat. Tak, se ničeho nebojím. Se bál jenom toho, že nestínu sebrat těch 25 korun. Čekat, tohle bych mohl sestřelit nějak odsaď, ne? Ono mi to tam nedoletí. Ježiši, ty parchanti! A snad není pravda. Všechno kvůli tomu malému blbýmu dělu dole. Kdyby tam nebylo, jak je krásně odkrouhnu a nebojím se, že mě zabije dělo. Kolik mám životu? Jeden. Dost peněz, můžu si koupit všechno, co chci. Dejte mi sem nějaký dobrý supermarket. Prčit, asi jsem se nějak moc zdržel tady teďka. Jajajaj. Já tady nebudu. Živej tady rozhodně nebudu brzo. Už tady nejsem živej. Já měl pravdu. To jsem moc blízko asi. Proč jsou takhle ošklivý levely? Bude tam dělo zatím? Nebude, bude tady Volker Texas Ranger. A tři dokonce. Tohle bych si sežral, ňam. Já si tady ještě žeru klidně. A prochází mi to. Se divím. 460 korun. Sakra, supermarket potřebuju. No tam někdo z druhého konce z obrazovky střílí, ani není vidět, ale letí si to kam chce. No supermarket, hurá. Tak. Teď bych si mohl koupit život, teď je to potřeba. Tak naštěstí už nemám na ten druhý, protože jinak bych nad tím ještě přemýšlel. Takže si koupím ještě normální rakety. No a teď musím opatrně vycouvat ze supermarketu. To je parkant, to se nedalo vyhnout prostě. Nebudeš nikam startovat, hezky mi dáš 25 korun a tím to skončí. Ještě mi chtějí dávat, jo? Dobře.
Pojďte dál. Ježíš, to jsou tyhle ty. Jsou ale jednoduchý, nejhorší jsou tady ty dělíčka. Jsou jednoduchý, takže mě zabijou teďka, že jo. Přesně vím, co se stane. Nade mnou je dělo, já ho moc dobře vidím, ale nemám čas ho zabít. Nech mě, nech mě. Já chci jenom přežít, nechte mě. Ježíš, malý dělo a vystřelím milionkrát za sekundu. Já nemám žádnou životnost. Já si tenhle ten dis. Ježíš, tady jsem minule umřel. No, to se nedá proletět, tohleto. Peněz jako želez nemám. Ani mě nezajímá, kolik mám peněz. Jasně, já jsem přesně čekal, že do mě vystřelí, ale musel jsem to risknout. Ježíš, tamhle dělo nahoře blbý, ono nebylo vidět, já jsem se ho lek, chtěl jsem ho zabít a byl tam zub. Takže tady to nevidím dobře. Zkusím aspoň ještě tu druhou misi. Ale ono by to šlo, sakra, neskusím, zkusím ještě jednou tuhle. Vidím, že by to furt jako šlo se dostat dál. Jenom to asi bude chtít víc času. Prostě nakoupit zbraně, tady teda na konci, jak tam byly ty šikmý otáčecí plošinky, tak tam teda nevím, tam asi umřu vždycky. Ještě jedno, ne, nebude, to bude až pak, až tam bude na konci ty dvě. Jak si vždycky myslím, že je tam jenom jedno. No, tady bude jedno a pak zatím ještě druhý. No, pak je tady vykuchám cirkulárky, respektive jednu nebo dvě. Tak. No, jsem viděl, že už se tam nenašteluju. Tak jsem to vzal i přesto, že mě to zabije. Tak 300, mohl bych si koupit život. Jenže bez těch střel nahoru dolů se to nedá, takže si musím koupit střely. Odstartuju nahoru, bezpečně. Bubliny, takových peněz. K ničemu. Jednu 10 korunu jsem si možná mohl vzít, ale nebudu riskovat. Radši budu v klidu. Tyhle zbraně mi stačí. Teď už mi stačí jenom kupovat životy. No, respektive je nestrácet, by bylo úplně nejlepší. A stejně to budu žrát. Tohle mě zase vyděsí, mám 130, takže bych si mohl chyt něco, ale hleda střely dozadu, já nevím, jestli na to chci plejtvat prachy. Jestli není lepší, až umřu, si radši koupit zase jenom tohle a mít o to víc peněz. Skoro přijde lepší. Teď si to zase otočím do čumáku, jak mám ve zvyku. Všechno tady kosím. Nic tady nebude otravovat. Tak, teď už se trošku nebojím. A, v konce jsem to i sežral. 200 korun. Tak, tady bacha dolů do strany. Tak, tady budou zase bubliny, já jsem je vždycky nechával za sebou. Asi bych to měl dodržet zase, ne? To bylo docela to šlo. Sice pak si dovolovali trošku. No, asi je to lepší. Tamhle je šopák. A nechám ho bejt. Kašlu na to.
Docela žiju. Teď jsem to zakřik. Nula životnosti, asi mě trefilo něco. Byl jsem moc blízko. Tady na ty bubliny vždycky zapomenu, že tam vyjíždějí. Tady když pojedu hore, já pojedu dolem. Sice méně peněz, ale bezpečnější. Se nejvíc bojím toho dělíčka, jenže tamhle jsou taky dělíčka nahoře. Ale ty přežiju. Horší je, že já bych ho mohl i sejmout. Nemohl. Tohle to dělíčko je blbý. Tebe zabiju. Využiju jeho zbraně, že střílím skrzeď. Nebudu to žrát náhodou, ale doletím do bubliny a život v tahu kvůli 10 koruně. Peněz dost. Asi jsem to měl zkuchat. Ale tady mám vždycky flusátko a neskuchám to, tak já to nechám i teď neskuchaný radši. Už jsem na to zvyklý. Já si tady žeru klidně, otočím si to do ksichtu. Chcípněte, konečně viděla hnusný. Já ne, jste to pochopili blbě. Nevadí, mám našetřeno, můžu si koupit nový zbraně. Ježišmarja, nemusím tak rychle zase umírat. Budu milionář. Ale nějaký supermarket by to chtělo. To mi ty prachy budou na nic. Jo, tady bude to dělo, který mě zabilo minule, že jo, a to mi dostřelím. No, tamhle, já ho nemůžu trefit. Hleda, že bych riskoval, že si k němu vlezu. Ale supermarket. Jsem nějak blízko země, sakra. Tak. Nahoru, dolů. Ještě by mi to mělo doplnit životnost, když už jsem tady. A život si koupím. Nahoru odstartovat. Tak, teď už ho sejmu. Sejmu, dobrý. Tady hnedka umřu. Žiju. Jsem byl moc blízko obrazu už. Ježišmarja. Tohle je všechno v pohodě, ale ty malí otrapové, co jsou tady dole, no, ty jsou nejhorší. A ještě navíc nejsou pořádně vidět. Musím koukat, až vystřelit, abych dokázal rychle zdrhnout. Žiju. No, teď tady bude někde tady to, že jo, tady umřu, no jasný, to je tohle, to asi to neumím. Já to přežil. Poprvý životě jsem to přežil a to debilní jediný dělo, který tam zůstalo dole, mě zabilo. Všechno jsem to tady, ježišmarja, co tady dělám, proč to žeru? Dobrý, no. Teď jsem tady na pospas vydaný všem dělům. No, teď jsem asi nebyl a nevím kam teď. Ten supermarket, takhle zakopaný, tam nejdu. Jo, tady jsem byl ještě vlastně, si pamatuju, jednou jsem tady byl. No, teď už nevím. To vypadá jako nějaký boss, není to boss tohle. Naštěstí ne. Jo, tohle jsem asi taky ještě zabíjel. Děla blbý pode mnou. Potřebuji zabít? Ne, prostě já ho netrefím. No, tady jsem ještě všude byl.
On tady bude odpruzovat tak dlouho, dokud tě nezabije. No, tady jsem měl jít dolů, že jo, já jsem šel omylem nahoru. Já jsem nestřílel cestou, no, a tohle dělo mě dodělá. Mě sejme, to je jasný. Už mě začíná snímat. 300 korun. Zase ten shop je v takovém blbým místě. Tady zase mám čekat, až vystřelí a zabije mě. Ježíš, já to vůbec neviděl. Já myslel, že je tam průlez. Tohle je strašně nepřehledný. Cirkulárky naštěstí aspoň se nehybou. Musí 10 korun. Nula životů, to není dobrý. Dejte mi supermarket, to proč v obrácený ovládání ještě mi dají. To dobrý, no. Tak mě zabilo obrácený ovládání. Jsem zajel do zdi. Já už jsem tam skoro byl, už jsem cítil toho bose, nebo co tam je na konci. Tak já ještě zkusím tu ponorku. Už nevím vůbec, jak vypadá. Ale se zapisuju. Zase na poslední. Dobře já. Ale skoro na předposlední už jsem měl nárok. Tak uvidím, co ta ponorka bude nahrávat tentokrát. Nebo, no, nahrává to. A myslí. Jo, to jsou tady ty klepeťáci. Přijde mi, že lítá nějak rychlejš. Červík. Taková pěkná animace docela těch sasanek, nebo co to je. Ježišmarja. Au. Animace pěkná, ale pohyb šikmo blbej. Stejný problém jako s těma dělíčkami, jak tak koukám. Že ty housenky nejdou zabít pořádně. Tohle jsou ale blbý nepřátelé. Šikmo se pohybující a ještě netrefitelný. Já ho tam nechám bejt. Se nemůžu vykašlat. Jak to, že tyhle nedávají prachy? Který mám potom šetřit? Já chci vidět to velký klepeto ještě, to bylo dobrý. Ježíš, zase mě to... Jako dobrý je, že mám tu životnost, ale strašně rychle ubíhá. Se něčeho dotknu a už mám nula. Ale zase furt lepší, než kdybych hned umřel. Já bych se schoval do toho supermarketu, ale bohužel to mi nepomůže. Všechno zůstane, myslím, že i střely na obraze. Já bych tam docela i zalít, ale kdyby to vyčistil ten obraz... Já tam chci zaletět, ale pak se bojím, jak z toho budu vyjíždět ven, tak tam radši ani nezaletím. Už mám určitě dost peněz. 180, no. No, klepe to. Něco bych si koupil. Ty má stříhají rychlejš, se mi zdá, než tam ty. Zajeď. Klepeťáku, zajeď. A vím, že stejně zajedeš, tak tady nemachruj. Ale. Supermarket mě nalákal. Sakra. Já nemám ani 200, tu 20 jsem někde mohl najít, ne? Ale, ponorky, oni střílej.
kdybych je zabil ze zadu, to je takový bezpečný. Kolik? To nebyla 10 koruna. 25, jo, tady by bylo prachu. Jau. No, tak je tady pěkná smrt. Tak tady bych měl pořádný zbraně. Já myslel, že se tam procpu. Tak bych měl peněz, kdybych nevěděl, co s ním. No tak to by bylo asi všechno. No, takový práce a jsem na posledním místě. Mě asi neukáže, jak to mám hrát. Uvidím. Z roku 1989. Myslím, že je to na dvou disketách. No. Tak letadlovka. Hele, něco to ukazuje. No, ze začátku. To mi toho moc neukáže. Já bych potřeboval nějakého bose vidět nebo něco. To jsem to odmáčk. Máčknu šipky a ono se to vyplo. To vypadalo jako, že to nehraje, že to mám hrát já. No tak docela pěkná letadlovka. Dost těžká teda. Je dobrý, že tam mám tu životnost, i když podle mě to spíše takovej jednorázový štít, protože většinou se někde dotknu a hned mám nula. A po druhý se dotknu a už je po mně. Ale furt lepší, než kdyby to tam nebylo. Ale mohlo by se to doplňovat třeba, když vlezu do toho shopu. Jsem si teda... Jako nevšiml jsem si, že by se to doplňovalo, ale zase nemůžu říct, že ne. Zase tak velký pozor jsem na to nedával. Co to je za demo tohleto? Odvod ještě ke všemu. No. Takže viděl jsem dva levely. V jednom jsem se dostal daleko. A furt tam cítím jako potenciál, že se můžu dostat dál. Takže čím víc bych to hrál, tím... Věřím, že bych se dostával dál a dál. Možná i na konec toho levelu prvního. Možná. Akorát tady ty průlezy, ty jak se takhle si cvakávají. Tady ten z obou stran mi přijde ještě jako takový dobrý. Ale ten v tom prvním levelu, jak to chodí jenom z jedné strany, tak je to hrozně nebezpečný, jak mám velký vrtulník. Tak kolikrát jsem se tam nestihl ani naštelovat. Ne, že bych to nedokázal, ale prostě už jsem neměl čas se tam štelovat. A pak mě to volízlo. No. Ale díky té životnosti jsem třeba nemusel umřít úplně. Potom ty kolize těch nepřátelských střel, nebo těch kuliček, nebo možná kolize toho vrtulníku, jedno z toho to bude, jsou hrozně velký, takže i když letí těsně kolem mě, tak mě to sejme. Což je blbý. A oni lítají ty kuličky docela rychle. Ještě člověk neví, kdy to dělo vystřelí. Škoda, že tady není ta věc, že když přiletím blízko k tomu dělu, takže ono přestane střílet. To by bylo úplně super. Ale tady to bohužel není, takže a kolikrát tam není místo a já musím stejně úplně blízko k němu a riskuju, že vystřelí a zabije mě, protože nestínu uhnout, když jsem tak blízko. Ale když k němu blízko nevletím a nemám nějaký lepší zbraně, který by tam zamířili na něj i z dálky, tak prostě musím k němu a zabít ho, anebo tam čekat, že každou chvíli vystřelí a sejme mě, protože on střílí přes celou obrazovku a přes všechny překážky, takže nejsem nikde v bezpečí. To je takový blbý. A úplně nejblbější je to, že když umřu, tak ztratím všechny zbraně, co jsem si koupil. Ale ono jich tam zase moc není, takže je to udělané tak, že prostě si mám vydělat a koupit si to znova a hrát to líp, abych neumřel. No. Takže to zase chápu. Jako kdyby si tam člověk půl hry vylepšoval zbraně a pak všechno přišel, tak by to bylo opravdu blbý. Ale tady aspoň si to prostě hned zase, nebo hned, jako docela rychle si to koupil. No. A myslím si, že je to dost orientovaný na hru pro dva hráče, protože kolikrát tady sejmu nějakou letku něčeho. A vypadne z toho hromada peněz, ale já nejsem schopný to pozbírat, protože to nestíhám. Když je tam ten druhej, tak on to může sbírat a já to můžu střílet, ale pak zase on má prachy. Je otázka, jestli to jde hrát jako pro dva na jednou úplně. To ještě bych mohl zkusit. Ale teď uvidím celý level, ne? Tak schválně, kam to dojede? Akorát, že škoda, že kdybych tam dal ten první, tak by to demo ukazovalo určitě ten první. A tam bych viděl, jak je to daleko. To bych mohl taky ještě zkusit. Tenhle druhý mě nezajímá, tady ten bude 10 km dlouhý. Nejdřív to zkusím pro dva. Jestli jsou tam oba dva na jedné obrazovce. A podle mě jo, když jsou tam ty ukazatele dole na té obrazovce na jednou. Takže dáme F2.
Tady to je ale otravný docela, jak než se to přepne na tu další obrazovku. Já to jdu rychle, že to zmáčknu, jsem taky neskoušel. Takže já dám první level, se nahraje, vymyslí se. A budeme tam oba. Jsme tam oba. No, tak to je dobrý. Tak pro dva, jestli to není těžší, když je to pro dva, podle mě ne. Tak pro dva to musí být super. O mnoho jednodušší než pro jednoho. No, tak. Navíc ty dělá. To by mě zajímalo. Ty dělá. Některý jdou po něm a některý jdou po mně. Aha. Protože v nějakých hrách je to udělané tak, že když se hraje pro dva, tak ty nepřátelé jdou vždycky po tom jednom. A až umře, tak jdou zase po tom druhým. A ten druhej je vlastně v klidu a nikdo po něm nejde. Že tady to je tak nějak jako různě udělané. Každý dělo jde po někoho. Takže je to jednodušší mnohem. Za prvý mají ty hráči dvojnásobnou palebnou sílu a za druhý po tom jednom hráči nejdou všichni. Tak to je super. No tak kdybych to hrál pro dva, tak už mám dávno odehraný první level, aspoň. No tak už bychom mohli umřít. No tak teďka já nehraju a žiju. No to je na schvál. Umři. Tak jsem musel pomoct, on by to sám nedokázal. A teď to bude ukazovat demo v tomhle prvním levelu a dojedu to až na konec. A chci vidět, jak daleko jsem byl od konce. Tohle odmáčknu. No ne, nejde to zrychlit. Tady to prostě měnění půlhodinový. Tak F1. Ne, já jsem nechtěl F1, jsem to nechtěl přece spustit. Tak jo, tak teď to musím spustit, zabít se a znova všechno. Už jsem tak naučený to pořád spouštět znova, že už to spouštím znova furt, i když nechci. Sedni. Tohle ještě odmáčknu. A teď už nic. Teď se rychle spustí samo demo. A bude. Ještě ty prachy, co tam padají, teda podle mě. No, co je to F4, sakra? To by mohlo být třeba, že ty prachy zůstávají ve vzduchu. Jenže nevím. Takže je to, podle mě ty prachy jsou. No nevím, no. Přijde mi, že prostě je to udělané tak, aby to bylo pro dva hráče. Ještě mě zajímalo, jak vypadá shop pro dva hráče. Asi ten, kdo tam letí, ten nakupuje. No. Takže zase, když mu to vyžere ten druhý. No tak aspoň to má ten jeden. No ale to je vlastně fakt. To mají zase oba, mají zase méně peněz dohromady. Ale tím, že to mají jednodušší a vlastně po nich jde méně střel, tak zase tolik peněz nepotřebují. No tyhle ty děla, ty jsou nejhorší. Jak jsou nízko uzemně, nedá se to trefit. Kdyby aspoň jsem se nezabíjel o ty zdi a mohl jsem přistát přímo na té zemi, abych to dělo hned sejmul. Ale ne, já musím prostě opatrně, aby mě to nezabíjelo. Pak ho zastřelit a ještě doufat, že ono nezastřelí mě. No, takže to je hrozně těžké. A kolikrát, když ještě za nějakým schodem, kam já se vůbec nedostanu, tak ho tam prostě musím nechat, když nemám ty střely šikmo. A nebo počkat, až to přejede ten obraz a zabít ho potom zezadu, pokud je tam místo. No, ale během toho tady lítá všechno možný. No. Tyhle ty bubliny jsou taky zajímavé. Ten čekal, že tam prostě jenom prolítnou a oni tam půl hodiny blbnou, když je hned nezabijou. No, takže určitě to dojede tam, kam jsem se dostal a hned další obrazovka bude konec. A nebo to tam ani nedojede a ukončí se tady to demo. No, tady ty otáčecí plošinky. Ježišmar. A tady jako chápu, že je to nějaká mechanika. Otravná teda, protože ještě nejvíc otravný je to, když si to člověk otočí do ksichtu sám. Takže kdyby to nedělal, tak neumře, ale když to otočí a zabije ho to, tak to není moc veselý. Za druhý tam překáží pořád ty děla.
No ještě se do toho musím trefovat. No. V otáčení ovládání. Ono to vypadá jako úplně jednoduchý. Prostě v obráceně to ovládám. A když to zabiju, tak pak zase musím přepnout na to normální ovládání. To mě kolikrát zabilo. No, tak tady vylítnou cirkulárky. A mně přišlo, že jsem předtím měl 200. Rozbil jsem ty cirkulárky, oni všechny vybouchly. A dostal jsem za to stejně jenom... Ne, 250. Ne. Já už nevím, ale myslím, že jsem za to nedostal pade. Ale ruku do ohně bych za to nedal teda. Ale myslím si to, že mě to ošidilo. Škoda, že to není trošku víc vymakaný. Třeba, že ty střely nelítají skrz zeď. To by bylo dobrý. To by bylo lehčí. No, tady ty bubliny taky jako... Mně tady ty nepřátelé takovýhle nesmyslný přijdou divný. Kor, když ještě lítají přes zdi. To bylo většinou na Commodore 64. V takových letadlovkách. Nebo i na automatech v těch starých hrách. Že tam prostě nesmyslně, a kolikrát už jsem to říkal u těch her, tam nějaký nesmyslný objekt nějak nesmyslně lítá přes celou obrazovku, přes všechny zdi a přes všechno. A tyhle ty ostatní třeba mají nějaký smysl. Tady jsou nějaký rakety, jo, dělá, ty volkři tam chodějí. Dobrý. Ale pak bubliny přes všechny zdi lítají sem tam. No. Takový trošku pozůstatek, ale je to rok 1980 něco. No, to říkám, že to neuvidím. Samozřejmě mě o to okradli. No. Tak ne, prostě se nedozvím, jestli je na konci boss. No tak to by bylo všechno. Byla to hra na přání od uživatele Petiu, od Pařana. Kdybyste chtěli jak nějakou hru na přání, kterou bych měl zahrát, tak se stačí podívat tady na tu stránku, tam zjistíte co a jak. No a příště se uvidíme u další retro hry.